elektřinu, tak jsme odvezli to, co podléhá zkáze. Ale i tak vaříme pro tady místní kamarády a všechno, co vyklízejí firmičky tady kolem. Děláme čaj, kafe, polívku jsme uvařili, protože je opravdu zima. A je i nějaký něco k jídlu, snažíme se lidem pomoct, jak jde taky. Děkuju. Poslední informace aktuální, Labe je na 712 cm. Říká Petr